právě máme namířeno do Erevan Museum, je to tak? A do Asian City. Chtěli jsme tam jet už ráno, ale moje tělo nějak přestalo pracovat a tak jsme to museli odložit. Doufáme, že to stihneme obojí. Teď čekáme na Bolta. Za jak dlouho přijede Bolt? Za 4 minuty. Za 4 minuty. Jaký to bylo cesta? Parádní, no. Co si bude, už? Je to tak asi o půlečky rychlejší a celou dobu v klimatizaci. A v Čechách bychom za 30 km zaplatili podle mě víc. No, takhle jsme dali kolik cca 210. Jo, jsi si vážil s těma poplatkama. Vedro, respektive možná bude už jenom 30, tak je to celkem příjemný. A fouká, když jedete na kole. A teď se bude muset vyhnout tomu dotyku. Prostě vemte si kolo, je to fajn. A jestli se vám tahle muzea líbila, tak na stránce Headout najdete lístky za poloviční cenu než u nich na webu, máte v tom vstup do Asian City, do Erevan muzea a ještě oběd,
Odkaz vám dáme do popisku.